jistí nadláci, plantážníci nečesaní, nebo vážní kapelní zakladatelé. Dortíček, vínečko je připravený, takže už nic vůbec nebrání tomu, aby jsme začali dětkovatět a vzpomínat na to, jak jsme tenkrát před lety 25 začínali, když ještě každý z nás nebyl všecek pokryt měděnkou. Honzo, počkej chvíli. Je to takový trošku nezdvořilý, ale dostal jsem takový nápad, takový obrovský nápad. Co kdyby jsme si jednu dali, než přijdou hosti? Honzo, to já jsem vždycky dojatej, prostě no to tata. No a co bys řekl takovýmu ročníku 1969? To je velmi prastarý ročník. No. Tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým i to svoje Waterloo. Já hocha znal jsem, jeho jméno Jimmy Hayne, velkej on, měl kód a ještě větší sen, jednou moc se cenil, když ho ládoval, že je nebezpečnej pistolnickej král. Waterloo, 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 je konec snů. Tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým i to svoje Waterloo. Dlouhej Tony, od pultu ho jistě znáš, všenku stál a tvářil se jak satanáš. A náš Jimmy, ten se holce ze zásady pral, myslel si, že je všech pistolníků král. Waterloo, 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 je konec snů. Tak jako Napoleon tam, ty najdeš jednou sám v životě svým i to svoje Waterloo. Dortíček, no ten je krásnej, ten se směje. No, dáreček, no dáreček nemám, pochopitelně, ale ne, vlastně mám. Dáreček mám, já jsem si vzpomněl na jednu básničku, kterou jsme kdysi dávali k lepšímu jako rychlobásnici na smíchovských salonech, vzpomínáte si? Matně. Ta básnička je nějak takhle. Keď jsme naposledy hrali v Bratislave, ostalo tam jedno dievča v druhom stave. Tak vás, děvčata, prosím, hoch som chudobný. Nežádajte po mně jiný výkon, jako hudobný. No, Tomíku, pán je gurmán, co by si říkal tadyhle ročníčku 74? A 74, rád, to je výborný ročník. Už otočím po tůrku. No. Sláva. Budu zpívat, prosím, kdo chce, ať píská, mě to nerozhází, světem s tuškou chodím a pytlák říha mě doprovází svým paňákům. Den co den jsem více podoben a ufouni mi přistávají rovnou do oken. Já zapálím si cigaretu, visí mi na spodním retu a jdu dál. A jméno mý je Honza vyčítal. Já umírám touhou mojí dlouhou je být umění
slouhou malovat jak mistři, které mám tak rád. Má nesrada Rubens, Vojnský, Rembrandt, Klada, Aleš, Šváb, Ruský, Van Gogh, Hoták, Dalí, Salvátor, Abbas, Barta, Guggen, Reska, Goyard, Čermák, Ruzo, Rafael, Mucha, Greco, L. Já umírám touhou, já umírám touhou, touhou moji dlouhou je být umění slouhou. Malovat mě nudí, já chtěl bych zpívat pop. Au! Suchý, Štědrý, Štědroň, Matuška, Drobný, Duchoň, Rotrů, Maruška, Neckář, Bobek, Balcár, Vašíček, Korté, Schladil, Zima, Pepíče, Paskal, Bekot, Ham, Ham, Podím, Tučný, Lin, Hasing. Já umírám touhou, já umírám touhou, touhou mojí dlouhou je být umění slouhou. Nemohu však zpívat, výslovnost mám zlou. Au! Veře skřípou, doktor rozuřen, křičí stoč prsk, skrk, nebo ven prsty v hrsti, tře se mi hrdlem, žu a křičím, vržu štokrdle, drbu, vrbu, řepa, rarášek, 330 řek. Já umírám touhou, já umírám touhou, touhou mojí dlouhou je být umění touhou. Zkusil bych i tančit, Honzo, Honzo, nechej toho, mám umění rád. Já bych tady rád uvítal Mirka Černýho, protože ahoj, ahoj, patří nesmazatelně k prehistorii český country, to zná i český greenhornů. Jednou jsme dokonce dosti úzce spolupracovali, že jo? No, v roce 68. 60. Na podzim v roce 68. A myslím, že ještě v roce 69, kdy jsme dělali společně salony. V dopravních podnikách. No, napřed jsme začali v dopravních podnicích, to bylo, ta sezóna podzimní v roce 68 byla zajímavá už tím, že vlastně se mi podařilo tehdy přinutit svého tehdejšího spolupracovníka z projekce Sdružení Velkový krmen, Petra Nárožného, k tomu, aby ty pořady Rangers, tehdy se jmenovali krásně Rangers, a Greenhornů taky se jmenovali krásně, aby je se mnou uváděl, rivali, aby jsme je dali dohromady, aby jsme prostě to publikum, aby jsme nějak tak spojili. A tenkrát už jsme přišli přeci na to, že vlastně uvádět ty koncerty jenom tak, teď zaspívá tohle, ten a ten, že je to hrozně málo, tak jsme chtěli dělat taky nějakou legraci. My jsme s ním začali s Plavcem a nějak dělali jsme takové scénky, detektivku nějakou jsme hráli, ale tenkrát v těch dopravních podnicích, tam jsme dělali takové aktuální věci, já si pamatuju, dělali jsme nějakou bramborovou kuchařku, pak jsme dělali takové scénky o nových, moderních, turistických dopravních prostředcích na pásech a pak jsme hráli takovej, jo, myslíš asi to, co to já, jo. No, udělali jsme takový zajímavý seriál, vlastně byl to předchůdce těch klasických českých seriálů, jmenoval se to Zlatá léta našeho mládí, Zlatá léta 50. Tak mi tak napadá, že my jsme s Petrem vždycky, pokud jsem měl tu čest být s ním na pódiu, tak vždycky jsme vzpomínali, vždycky jsme byli starý, zdá se, že jo. A já si mě v hlavě utkylo nejvíc, vy jste tam hráli potom takový seriál, který se jmenoval Duchcovský výjady. A to nebyl seriál, to byla právě jedna jo, to byla z pasáž, vlastně jedna, to byl jeden vlastně pravda. Epizoda. Ano, epizoda jedna toho, epizoda, ale ta byla přenádherná. Protože Petr Nárožný, ten tam hrál proletářskou ženu, měl šáty. No to byla moje manželka, že jo, tak no, jistě. Jak ty jinak, si, že jo. A ty si hrál člověka, který se v politice nevyzná a nezajímá o ni. A našli jsme tam v přestávce v takový, protože tam nebyly šatny, byla tam taková kotelna dole, jenom kde jsme byli, když jsme nebyli na jevišti. A tam byly takový ty, co se nosili, takový ty cedule, co se nosili na 1. máje. No prostě, co dopravní podnik potřebuje bylo, nejvíc, že jo. Tam bylo tisíce těch šlechetných anfasů. Těch státníků, že jo, a ty jsi to drapnul do náručí na jednou scénu. Ne, to jsem nebyl já, pozor, to jsem nebyl já. To jsi byl ty? Ne, to byl ne, Petr. To byl Petr, prosím tě. Ano, to byl Petr Nárožný a ten to drapnul do náručí a nečekaně vyšel na jeviště, čímž odboural nás i tebe. A ty jsi tam seděl takhle jako co by ten, co tý politice nerozumí a kouká na ty ksichty tam teda, že jo, a teď si říkal, co to tam máš za mucký? To jsou nějaký tví šamstři. Tak to mi utklo v hlavě. Nezadržitelně. Já bych ti rád, Mirku, nabít, napije se s ná ročník 74. Co ještě jednou. Jistě je dobrý ročník, když ho piješ ty, tak jistě je dobrý. Jo. Já náladu mám bezvadnou, i když katě mými nepadnou, jak mají. Mě všude se jen smějou a už víc mi nenalejou, kde mě znají. Však stačí, když mám modrý nebe nad sebou
a šťastnej jsem, že nohy už mě nezebou. Já vidím teď a radost z toho mám, že konečně zas jaro přišlo k nám. Já zmožen jarní únavou a s modrým tichem nad hlavou jsem sám. Oh, oh. Mě nohy už se popletly, tak sen na louce rozkvetlý si dám. A když se potom odpočatej probudím, hned je mi, jak když se podruhý narodím. A vidím, že už tohle není sen, že konečně zas jaro přišlo sem. Tak kdo můžeš hned z města drakavem a běhej závod s jarním potokem. A když tam do něj špuntneš, tak to přeci nevadí, na jaro se musí s úsměvem. Teď žvejkám čerstvou trávu a všem hezkým holkám zprávu posílám. Já posílám pět přívaly, snad dojdou poštou žížalí i k vám. Že těším se, až budu blázen z vašich vůz, tak nastartujte honem svůj proklatej vůz. Nebo jeďte oranžovým expresem, ať stihnem ještě jaro za lesem. Tak kdo můžeš hned města drakavem a běhej závod s jarním potokem. A když tam do něj žbluňkneš, tak to přeci nevadí, na jaro se musí s úsměvem. Teď žvejkám čerstvou trávu a všem hezkým holkám zprávu posílám. Oh, oh. Já posílám pět přívaly, snad dojdou poštou žížalí i k vám. Že těším se, až budu blázen z vašich vůz, tak nastartujte honem svůj proklatej vůz. Nebo jeďte oranžovým expresem, ať stihnem ještě jaro za lesem. Dobrý večer. Ahoj. Tady tu maštičku mi dali, abych byl jako dáreček, to vymyslel tady pan Vyčítal, že to bude sranda jako. No já jsem myslel, že nám nějakou srandu jako dáreček přijdeš říct, nebo? No to se to říká, ale to není možný takhle, já nevím, hnedka vymyslel nějakou agresi. Myslím, že když řeknu, jsem tam v televizi nějaký vtípek, že jako prostě to mě najednou napadá, na to musím dřít dva roky, abych vymyslel nějakou vtipnou věc. A ty blbý tři roky, jako já tady třeba Pepa. Ivane, jsi tady autem? Jsem tady autem, ale dej mi klidně napít, já mám šoféra, hej, kapitalismus, už se to smí. A ten ročník je dobrý? 82, ten miluju přímo. No, no, tak nenapínej mě. Tak. Ještě. Dobrý, stačí. Tak pánové z Renáčík, výhody, já vám přeju, ale abyste byli zdraví, abyste byli hlavně dlouho živí, ale ne díl než já. Jo. Tak ahoj. Tak jako světla herny mě stejně vždycky rozruší. Slit brzdařský lucerny, komáří sker po vzduší. A pak když oranžovej expres vyhouká do uší. Kam jedeš, tuáku? Nevím. Na New York? Nevím. Nebo na Nashville? Nevím, mě stačí, když slyším, jak drncají pražce. Dudlaj, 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 dudlaj. Sedím si na uhláku a vyhlížím přes okraje. Ve svým tuláckým vaku šmátrám po lahvi tokaje.
píseň oranžovýho vlaku si zpívám do kraje. Horanče, nevidím komín a stál. Hej, už z rodnýho ranče, nevidím komín a stál. Rychlý barvy pomeranče, sviští na New York goodbye. Tady s Babim jako gratulanti za tu trampskou hydru. Na cukráře nestřílíte? Ten dělal, co moh. No já jsem si myslel, že už se snad ani nedožiju přeměny těch znormalizovaných zelenáčů na Greenhorny. A ono se to povedlo. Tak já vás tady vítám, trampská hydro, páč, vy jste ta nejhydrovatější trampská hydra. Tady jde s Babim, je tomu... Pardon, Honzo, mě to hrozně mrzí, ale už musím skutečně běžet. Babi, tady máš krásný křeslo. Mirku, já ti děkuji. Mějte se tady moc hezky. Moc moc. Zase někdy, ahoj. S Babim totiž ještě tklivě vzpomíná i Babi, já aspoň tklivě, na to, jak jsme v říjnu loňského roku měli jet na společný zájezd do Švýcarska. Ty myslíš to, jak mě v tom baráku upadly nervy. No, to byl barák, který jsem měl ústav zahraniční. A takovou kalvárii jsem v životě nezažil. Nakonec jsme vždycky odešli ke svatému Tomáši do pivnice a tam jsme hořce se rozplakali. Do černýho piva. A tady s Jardou jsme strávili tisíce hodin v autě na zájezdech, kdy s náma jezdil a nám vyprávěl své historky z Ameriky, z Kanady, kterým jsme žvali nad nima nadšením. Takže já nevím, já bych vám nabít taky nějaký, tady, co byste říkali tomuhle ročníku. Tam, kde se točí autobus, tam jednou jsem stál, když jeden mladý šedič na svou práci lál a povídal, že konečně už chtěl by mít klid, aby nemusel se za volantem lít. A dispečer té noci byl starý voda, který je starší než sám čas a povídá, hochu, jak dlouho už jezdíš s tou škatují, víš, hochu, já jezdil skoro se vším, mě už i sám popovický kozel na svém hřbetě nosil a ty tu pláčeš nad jednou nepodařenou jízdou. Víš, to povídám ti já, šedič, ten tvrdý chleba má, ví, co je motor, rotor, akumulátor, stator, kondenzátor, karburátor, kráčející exkavátor, rozdělovač, palec, kastle, parní válec, vedadlo, hever, zlomenina, žeber, kufr, fofr, koukej, uhnout, fotr, velkej rum, sanitka, blázinec, záchytka, musí řídit rukama, nohama, jo, řidič, ten tvrdý chleba má, řidič, ten musí umět šumět dopředu, jestli už je servis dohledu, nesmí pustit myši k trabantu, jinak mu z něj zbyde jen půl volantu, hojivý šťovík, musí mít v lékárničce umělý dýchání, křičit na svý babičce v případě nouze, vlíct auto na tyči a uhejpat, když jedou hasiči. Ví, co je automapa a kde se dobře papá. Řidič ten musí umět nahustit duši, když zmáčkneš autbáku, všichni stojí v haptáku. Já ve firmou jezdím jen na Castro Unila, nech slíků, mám přece škou smyku. Fridex, místek, zadřel se mi pístek, už každý padník, můj blatník dobře zná. Jo, šidič, ten tvrdý chleba má, ví, jak jen, aby to jelo. A
auta bylo dělo. Klinky, mlhovky, ordinktury, jodovky, motoru pručení a povinný ručení. Sám mistr Fittipaldi vzal mě do učení. Už jsem od ledna byl od Formula 1, tak se to maže v mý rychlostní almaře. Dál už se řídím jen s třema kolama, jo, židič, ten tvrdý chleba má. Ví, co je NB Škoda, a říkejte mi voda. Renault, Fiat, nechoďte chlapci pijať. Mám ven bágl, v motoru tramskej lág. Laudon, Donovet, nejde ani tachometr. Honda, Java, slon má přednost zprava. Mercedes, Toyota, žinuje jak Toyota. Každá ta značka je lehce zmačkaná. Jo, židič, ten tvrdý chleba má. Ví, jak se udělá myška, jak se dávají dýška. Tak uhybej z cestičky, nemám brzdový destičky. Teď mi drž palce, už jedu na dva válce. Co z toho auta zbyde, zvážím na decimálce. Koupu se maně, svý ojový vaně. Pneu a gumy, každý jezdí jak umí. Můj vůz 100 koní a 3 slony má. Jo, židič, jsem tvrdej jenom já. A proč já se radši nedal na lodníka? Mohl jsem si to hasit rychlostí několika kyselých uzlů v hodině. Tak se vám tady přines takovou malou jarní kytičku, aby se vám líp vzpomínalo. Děkujeme ti, se ti si tady vypadl. Můžeš nám při té příležitosti taky říct nějakou historku, kterou ty si pamatuješ? Tak já si to vůbec dost málo pamatuju, ale spíš bych si pamatoval historku ze života, než z díla Greenhornu. A to jsme jednou takhle bydleli v hotelu v nejmenovaném městě, protože je to teprve 18 let, tak to není promlčený. Ten hotel byl v zámku, no a večer jsme neměli co dělat, tak jsme si pozvali takovou slečnu. Já už vím, kam asi míříš. Na pokoj, na takovou tematickou besedu. A jo, o přírodě, já už se vzpomínám. Ty jsi byl hlavní aktér, jestli se nepovedl. Beseda to si nespomínám. No, počkej, já to dopovím. Beseda probíhala, i by se dalo říct, v srdečném až přátelském ovzduší. A najednou vtrhnul do toho pokoje manžel tý, co jsme si mysleli, že je slečna, a to byla paní. No a v té chvíli mě strašně jaksi potěšilo. Ona nás chtěl zabít, zdůrazně, že nás chtěl zabít. Velmi rozlobený. A mě potěšila taková pohotovost jednoho z nás, který, nebudu ho prozrazovat taky, protože že jo, to nemá cenu, který si dal prostěradlo na hlavu a řekl, já jsem místní strašidlo a utek. Takže Michal, já ti musím za tebe nalejt za tu historku. Já myslím, že takový ročník 71 by asi odpovídal historce tak nějak. Jo, jo, ten jo? Si nechám líbit. Tam, kde leží Little Big Horn, je indiánská zem. Tam příští generál Castro se svým praporem. Modrý kabáty jezdců, stíny dlouhejch karabin a z indiánských signálů po nebi letí dým. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen pod sedmou kavalérií, jak krví rudne zem. Menciuxů je statečný a dobře svůj kraj zná, proč Castro neposlouchá ta slova varovná. Tam blízko Little Big Hornu šedivou prérí táhne generál Castro sedmou kavalérií. Marně mu stopař Bridger radí zpátky po velbej, jedinou možnost ještě má, život si zachovej. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen pod sedmou kavalérií, jak krví rudne zem. Menciuxů je statečný a dobře svůj kraj zná, proč Castro neposlouchá ta slova varovná. Ta
tam blízko Little Big Hornu se vznáší smrti stín. Padají jezdci z koní, výstřely z karabin. Límce modrých kabátů barví krev červená, Menciusů je statečný a dobře svůj kraj zná. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen, pod sedmou kavalérií, jak krví rudne zem. Menciusů je statečný a dobře svůj kraj zná, proč Kasten neposlouchá ta slova varovná. Pak všechno stichlo a jen tam duní nad krajem. V oblaku prachu mizí Sioux-ů vítěznej kmen. Cáry vlajky hvězdnatý po kopcích vítr vál, tam uprostřed svých vojáků leží generál. Říkal to Jim Bridger, já měl jsem v noci sen, pod sedmou kavalérií, jak krví rudne zem. Menciusů je statečný a dobře svůj kraj zná, proč Custer neposlouchal ta slova varovná. No, na 70. jsme si užili srandy, co? Kopec. No. Vítek Hrubín, kdyby tady s náma byl, ten by zavzpomínal. Náš společný přítel a režisér, který emigroval chudák do USA. No, chudák. No, tak na ten 71. Tome nalejme ještě. Ještě. Byla to krása, když já do El Pasa, do těch ulic dřevěnej zase jsem věl. Já z koně sleslíně, tam proti kantíně, kde z oken zvuk honky-tonk piána zněl. Ve dveřích mexická dívka stojí a ve vlasech růži má. Jsou dlouhý večery, když roznáší šery a ve svých snech jenom neobjímá. Snědé kůže, jak prérijní růže, v žilách žavou krev mexické noci má. Růžová kantína a moje felína, už kolik nocí jen o ní se mi zdá. Já z míšery dopil, když na mě osopil se chlap, který marně měl felínu rád. Dva výstřely štěkly, já nebyl tak vzteklý, a snad proto on pad, ale já zůstal stát. Ve dveřích mexická dívka stojí a ve vlasech růži má. Jsou dlouhý večery, když roznáší šery a ve svých snech jenom neobjímá. Dívka snědé kůže, jak prérijní růže, v žilách žhavou krev mexické noci má. Růžová kantína a moje felína, už kolik nocí jen o ní se mi zdá. Hledal jsem spásu, tak zády k El Pasu, já na cestu rychle se dal jako v les. Dlouho jsem se skrýval, jak doupě ti mýval, ale po mý felíně vzmáhal mě stes. Ve dveřích mexická dívka stojí a ve vlasech růži má. Jsou dlouhý večery, když roznáší šery a ve svých snech jenom neobjímá. Až konečně k jasu já dojel k El Pasu, tam ticho, jaký jenom na pohřbech maj. Pak obláček kouře a po něm ran kouře a já stačil říct jen felína
goodbye. Tak ahoj, kluci, já jsem přišel taky gratulovat. Honzo, zatím tu krabici otevři. To je totiž takový fous relikvie. A to je fous, který jsem používal vlastně v naší první televizi. A aby mě nepoznal pan profesor z konzervatoře, protože jsme moc nesměli hrát s kapelama, takhle jsem ho měl, tohle jsem ještě neměl a měl jsem černý brýle. A pamatuju si, já jsem potom odjel hrát do takového amerického muzikálu her do západního Berlína, přijala tam Česká filharmonie, pan profesor tam byl taky, pan profesor Benda. Já jsem ho pozval na večeři a seděli jsme v takové italské restauraci a já jsem to říkal, pane profesore, my jsme na vás tenkrát s Greenhornem udělali takový počvu, kluci mi přilepili fousy a on takový bodrý, takový správný chlap a říkal, Wagner, já jsem tě tenkrát stejně poznal. Já jsem říkal, profesore, jak se vám to povedlo? On říkal, no, ty jsi tenkrát furt stejně držel blbě tu ruku. Karle, takový ročník 87, co říkáš? No, tak to beru, no. Ve Berlin, ve Berlin, teď už je o tobě snu, ten věčnej sen letá nejen. Ve Berlin, tam ke Berlin. Už dávno nejsem mladíkem, a tak se vracím s prosím. Vandráckým taxíkem, jo, k Ebelin, jo, k Ebelin. S jarem navracím k Evelyn, k Evelyn. Evelyn, Evelyn, teď už je o tobě snu, ten věčnej sen. Všech tratí, znaj můj stín, ten stín jde krokem pomalým. K Evelyn, k Evelyn. Evelyn, Evelyn, teď už je o tobě zů, ten věčnej sen letá. Rád shodou okolností, teď jdu zrovna z Moravy, ale dneska nevím proč, ale skoro bych si dal, Honzo, radši rád Plzeň. Je to víc. Mám v Plzni kámoše, už je to řada let, vždycky rád slyším plzeňský dialekt a když tam jedu čundrem, dám o sobě vědět. Řekne mi husárnu, tu si tu tam dej, na tu ten gauč tam si nesedej, tam už 45 let nesmí nikdo sedět. A
ani já tam nesedám, když mám po práci. Tam seděj v květnu američtí vojáci a tu tam, co máš nohy, tam šoukuj svý helmy. Táta vytáhla hev šnapsu z úkrytu, pozval parku jazzmenů k nám do bytu a Chattanooga zpívala se velmi. To tenkrát si říká tom pátu, když Plzeň osvobodil patý. Stanky a děly, na džípech lidí hvězdy měly, jak pestrý krovky, tančili holky ze Škodovky. A místní krásky zpívali sborem Škoda. Před pár lety musel kámoš z podniku, šli po něm, že vozil kytky k pomníku, ale on si říkal, ať mu vlezou na záda. Že je mu to fuk a že to nebojí, však jen do té doby, než mu přišla holka ze školy, že nás osvobodila jenom rudá armáda. Šel do sporovny a u Marxových spisů, že k ní uče, že jí dává kvůli z dějepisu, a jestli chce, takže jí ukáže, ten o to má. Kde seděli tenkrát ti hoši v parkách, o Coca-Cola směli a horkejch párkách, já o tom zpívám song, ač je to téma na román. Já trvám na tom, že Plzeň osvobodil patu, stanky a děli, na džípek mý hvězdy měli, jak pestrý krovky, tančili holky ze Škodovky, a místní krásy zpívají sborem Škoda. Tenkrát si říká tom pátu, když Plzeň osvobodil patu. Stanky a děli, na džípech jí hvězdy měli, jak pestrý krovky, tančují holky ze Škodovky. A místní krásky zpívají sborem Roll out the barrels. Pánové, tady bezvadná atmosféra, správně se připíná na výročí, ale proč jenom pít? Já si myslím, že na dortíky se zapomnělo. Podaj, já teda nabídnu. Já vím, že Honzík měl dortíky vždycky rád. Honzíku, jsi vlastně hlavní osobou, Greenhornu vždycky jsi byl, takže podívej, čuchni si, bezvadný.